této vyrozumění hned dva. Závodníci nám všichni vítězí a nás stále patří Jardovi Hoškovi a Romanu Peškovi. Nejprve s Jardou Hoškem, potom s Luisem Ribeirem. Stojí tam ještě Honza Smrš. Takže ředitel závodu oznamuje jednotlivým závodníkům. Zlatý věnec předává pan Kalivoda, pohár skleněnou mísu ředitel závodu Milan Šárovec. Na místě druhém se umístil se startovým číslem 25. Zelený věnec s rukou zástupce autoklubu. Takže i druhý ceremoniál. Zelený věnec s rukou zástupce autoklubu. Takže i druhý ceremoniál. Zelený věnec s rukou zástupce autoklubu. Takže i druhý ceremoniál. Yeah.